Dobrý den, milí diváci. Začíná deník z jihovýchodní Moravy. Vítejte. Mezinárodní dětský folklorní festival zavítal opět po 2 letech do Veselí nad Moravou, kde má více než 20letou tradici. Letos se na Bartolomějském náměstí představili soubory nejen z Čech, ale také Slovenska anebo Polska. Celé akci předcházelo slavnostní přijetí na radnici, kam zavítali zástupci partnerských měst. Veselí nad Moravou ožilo už v pátek folklorem, který sálal ze všech koutů města. O neopakovatelnou atmosféru se postarali folklorní soubory, které přijeli při příležitosti konání Mezinárodního dětského folklorního festivalu Štěpy, kterému předcházelo slavnostní přijetí na radnici, kam zavítali zástupci partnerských měst ze slovenských Malacek a polského Žninu. Jsme velice rádi, že zástupce těchto měst jsme mohli přivítat a těšíme se, že ta spolupráce, tak jak nabíhá a pokračuje, má světlou budoucnost. Spolupráce s partnerskými městy probíhá v průběhu celého roku v rámci jiných kulturních a sportovních akcí. Například mladí fotbalisté přijíždí každý rok ze Žninu do Veselí i Malacek a Veselští k nám. Kontakty s našimi městy jsou tak velice dobré. Těším se na to. Aj na toto podujatie, na tieto, hoci iba 2 dni budem tu, ale dúfam, že si to užijeme naplno a v príjemnej spoločnosti. Stále narůstající zájem o lidové umění dokládá, že i dnes se dotýká více než jen hrstky lidí, kteří stáli u počátku jeho prezentace. Nebylo tomu jinak ani u manželů Smutných, z jejich iniciativy se Mezinárodní dětský folklorní festival Štěpy postupně vyvinul. Na tohtoročnom festivale Štěpy sme mali možnosť privítať viacero súborov. Boli tu prezentované súbory ako hostia, ktorí utvorili hlavný program. Z Legnice sem prišli z Poľska, veľmi krásny súbor s nádhernými ako programami. A potom sme tu mali z miestnych súborov Kunovice, Čejč. V rámci festivalu do Veselí nad Moravou prijal také folklórny súbor Radosť ze slovenského Trenčína. Na vašom festivale sme prvýkrát, sme veľmi radi, že ste nás pozvali. Myslím, že decka si to užili aj včera, včerajšiu atmosféru, výborné vystúpenie a dneska to isté. Napriek tomu, že prší, ale je to výborné. V průběhu pásma mikroregionu se prezentovali také soubory místní i z širokého okolí. Součástí festivalu byl také doprovodný program, například pohádkový les, který každoročně v rámci oslav Dne dětí pořádá Centrum pro rodinu. Zámecký park se proměnil v pohádkovou říši. Letos byly připraveny 2 trasy. Jedna byla určena pro mladší a druhá starší účastníky. Tak jestli nemáte ještě tady stanoviště, tak pojďte za mnou. Vyvrcholením sobotního programu byla Veselská svatba. Jednalo se o scénickou ukázku tradic a zvyků v podání místních folkloristů. A já ti dávám do koláča 1 000 000 a přeju ti, aby ten náš Tonda, až bude tým starostů, vydělal ti 1 000 000. Den otevřených dveří městského divadla ve Zlíně přilákal kulturní nadšence. O komentovanou prohlídku se postarali herci, kteří zavedli návštěvníky do běžně nepřístupného zákulisí jevištní scény. Městské divadlo ve Zlíně umožnilo fanouškům nahlédnout do zákulisí. Skupinky návštěvníků postupně procházely celým divadlem. Od herců, kteří se pro tentokrát ujali role průvodce, se dovídali zajímavé informace z historie, ale také současnosti. Trasa začala ve foaje a pokračovala na jeviště. Samozřejmě jsme se podívali do fundusů, nakoukli jsme i do šaten. A v maskérně si mohli děti vyzkoušet paruky a pak ještě i samozřejmě dílny. V dílně modistky, kde se vyrábí klobouky, se návštěvníci dozvěděli, že většina peříček pochází ze zlínské zoo. Exkurze nezapomněla ani na technické zázemí, jako je zvukařská a osvětlovačská kabina. Zájemci měli možnost zeptat se herců na jakékoliv dotazy. Jeden směřoval k tomu, zda hercům nevadí, že je divadlo tak obrovské. Shodli jsme se na tom, že je právě hrozně fajn, že každý herec a zaměstnanec má jakoby dostatek svého volného prostoru a že se nemusíme tísnit na malém prostoru. Kdo komentovanou prohlídku nestihl, může navštívit 8. června alespoň hlediště na inscenaci Zamilovaný Shakespeare. Divadlo se už nyní chystá na příští sezónu zkoušením nové pohádky o Sněhové královně. Ženské publikum zase potěší komedie Testosteron.
Co se stane, když se potká Skot, Mexičan, Rastafarián a Indiánka? V Uherském Hradišti to znamená jediné. Startuje další ročník legendární cyklojízdy Giro de Pivco. Bláznivá jízda na kole proti konzumu a totalitě odstartovala 2. května z Mariánského náměstí v Uherském Hradišti. Letos již po 44. Z původně umprumáckého protestu, který začal v 60. letech, se z Giro de Pivco stala již tradiční akce. Při této příležitosti se setkávají lidé stejných, nejen politických názorů. Jedinou podmínkou účasti je kostým a kolo bez převodu. Pokud přijede na horském kole, což se nám v posledních letech občas stává, samozřejmě jsme velmi dobře vybaveni izolační páskou, kterou poctivě zaaretujeme přehazovačky, aby ten dotyčný nemohl přehazovat. Takže nemá to rozhodně lehčí, naopak jde na nejtěžší možný převod a teprve vyráží s námi. Konvoj jede přes Staré Město, Zlechov, Buchlovice, Břestek, Tupesy, Velehrad a zpátky do Hradiště. Na 40 kilometrech čeká účastníky 12 zastávek, tedy 12 velkých piv. Nenadarmo si akce vysloužila stálé účastníky. Jedním z nich je také Honza, který přijel již po páté. Máme tady takovou partičku, jsme zvolili takový uniformní styl letos, ale jinak už se tady znám se všema, co to jezdí v podstatě. Jsme tady jedna taková velká rodina. Cílem akce je uvolnit se a užít si naplno bláznivou show, setkat se s přáteli, potkat nové lidi a zažít něco netradičního. Čtvrťáci ze Starého Města si vyzkoušeli, zda by obstáli v roli podnikatelů. Po měsících výuky finanční gramotnosti, ve které se pokusili vybudovat vlastní firmu a připravit prodejní sortiment, se představili na veřejném jarmarku v Uherském Hradišti. Desítky základních škol z celé České republiky se zapojily do unikátního projektu, jehož cílem bylo přiblížit dětem základy finanční gramotnosti, naučit je peníze znát, hospodařit s nimi a pomoct fiktivní dětské firmě pracovat s daným kapitálem a pokusit se ho znásobit. Vše si zkusili i čtvrťáci ze Starého Města. Dnes se zapojilo 22 dětí a všechny si opravdu vyzkoušeli tu firmu od začátku. Třída měla v základním kapitálu 3000 korun na rozjezd firmy. Děti necelé 2 měsíce pracovaly na přípravě, organizaci a realizaci jarmarku. Nejprve si zvolili název společnosti, jejího ředitele nebo účetního. Za pomoci třídních učitelek a rodičů pak pro zákazníky vyrobili drobné upomínkové předměty, sladkosti a našel se tady i tatérský stánek. Prodejní cenu sortimentu si žáci určovali podle uvážení. To byl mamčin nápad, že můžu tetovat, ona to totiž někdy dělá a někdy aj maluje na obličej. Tak jí napadlo, že můžu na jarmarku tetovat, tak jsem řekl, že jo, a začal jsem tetovat. Dělali jsme různé buchty a řezy a další buchty. Pak jsme dělali tiramisu, to jsme hned vyprodali. Při prvním podnikání se děti naučili celou řadu dovedností, ať už se jejich podnikatelský plán podařilo naplnit do puntíku, nebo třeba s menším zaškobrtnutím. Akce dokonce v některých dětech probudila dřímajícího podnikatelského ducha a inspirovala je do budoucna. Myslím si, že to splnilo celkem ten cíl, že děti opravdu od toho začátku až po konec jako většinu věcí udělali sami, vymysleli sami a v podstatě i ty své rodiče k tomu přiměli. Učitelé ze základní školy Staré Město považují projekt za přínosnou edukativní akci. Výdělek z jarmarku mohla třída využít dle svých přání a snů. Malí podnikatelé ho investují do školy v přírodě. Jeden z úvodních koncertů festivalu Concentus Moravie se uskutečnil v Kyjově. Letos jeho program hledá úsměv a tak v sálu Domu kultury zněly humoresky. Sedmá humoreska Antonína Dvořáka byla součástí programu, ve kterém odehrál pianista Ivo Kahánek kompletní cyklus Dvořákových humoresek a ještě 4 humoresky Edvarda Grieg. Na otázku, nakolik může být hudba veselá nebo dokonce humorná, odpovídá letošní ročník festivalu Concentus Moravie. Ten název humoresky je trošičku zavádějící, ona ta hudba není za každou cenu vyloženě humorná, ona i ta humoreska, ta známá, ta sedmička, je to takový velmi jemný náznakový humor a třeba ten střet je naopak velice dramatický a jsou tam humoresky vyloženě smutné až s nádechem tragiky, takže myslím si, že ta forma humoresky, podobně je to i u toho Griega, který taky hraju, že ta forma humoresky, že to neznamená humor za každou cenu, že spíše je to prostě malá forma, která má vyloudit na tváři i úsměv, ale někdy trošku skrze slzy.
Spolu s Ivo Kahánkem vystoupil i violončelista Jan Keller. Ten měl těžký úkol zahrát humoresky, které byly napsány buď to pro Mstislava Rostropoviče, anebo pocházely přímo z pera tohoto nejslavnějšího violončelisty 20. století. Já jsem to nikdy předtím nehrál a nastudoval jsem to teda speciálně pro tento koncert a je to pro mě velmi těžké. Festival, který se koná už po 23., bude v lehce veselém tónu pokračovat i v dalších dnech. Na Kyjovsko se vrátí 25. června, kdy v zámku v Miloticích vystoupí francouzská klavíristka Claire Chevalier a zahraje skladby autorů z přelomu 19. a 20. století Erika Satieho a Françoise Poulenca. Claire Chevalier je klavíristka, francouzská klavíristka, která se zameriava hlavně na dobovou hudbu z obdobia a klavírnu hudbu z obdobia 19. a začátku 20. storočia, taktiež vlastně tuto hudbu hrá na dobové nástroje a ona sama má klavíre zo začátku 20. storočia, má vlastnou zbierku, čo je velmi zaujímavé. Prostory kolem městského ramene řeky Moravy a Hodonínský zámeček se po roce opět změnily na vodní říši. Už 11. ročník slavností vodního království přinesl zábavu hlavně dětem. Během letošních slavností vodního království v Hodoníně se sice voda na chvíli vyskytla i v podobě deště. Nebylo ho ale tolik, aby mohl zkazit dobrou náladu účastníků, především dětí. Ty se mohly bavit už při příchodu do zámečku, kde byla připravená spousta her. Na hlavním pódiu pak viděli několik divadelních představení. Obzvláštěním letošního vodního království je divadlo Chudadlo, což mohli vlastně dětští diváci spatřit už na zámečku před muzeem, kde vlastně chodí velké loutky na velkých dlouhých nohách a vítají lidi, tak to je takové viditelné Chudadlo. Potom jsme pozvali samozřejmě místní Svatopluk, který zrovna hraje svoji pohádku pro děti, a potom ještě divadlo Krapet z Prahy. Takže jsou tady tři divadla. Rozluč se, třešničko, rychle, rozluč se. Dokážeš to, třešničko. Neprozradně. Bohem dene a dobrou noc a nashledanou z první jarní rosou. Kromě divadelníků se do kostýmu obléká každoročně i královna vodního království. Letos se jí stala Tereza Kordíková. Tak je to pro mě určitě čest, ale je to taky určitá povinnost. Musím reprezentativně dělat proslavy před lidmi, určitě na pódiu. Chovat se tak nějak, jak odpovídá a přísluší. Díky vodním skautům a raftařskému klubu nechyběly ani tentokrát adrenalinové aktivity na vodě. Centrum pro rodinu a středisko volného času připravili hry a zábavu. Skupina Dračí Úsvit pak předváděla rytířské souboje. Je tady spousta zábavy, spousta atrakcí pro děcka, probíhá divadelní představení, jsou tady hasiči, policajti. Do slavností vodního království se zapojili taky profesionální i dobrovolní hasiči, městská i státní policie a dokonce společnost vodovody a kanalizace, která podobně jako každý rok nabízela prohlídku čistírny odpadních vod. Bublinková show, malování na obličej nebo skákací hrad. To všechno si užili malí návštěvníci Dne dětí, který se konal v pátek 1. června na Masarykově náměstí v Uherském Hradišti. Dům dětí a mládeže Šikula za podpory města Uherské Hradiště a informačního centra pro mládež uspořádal pro malé i velké den plný zábavy a atrakcí. Od kreativních a tvořivých po sportovní. Účastníci si mohli zahrát obří člověče nezlob se, zaskákat si na trampolíně nebo se projet v simulátoru formule. Jsou tady i zvířátka, takže děti si můžou zajezdit na ponících, vyfotit se zdravci a samozřejmě v neposlední řadě čeká také vystoupení kroužků domu dětí, jak hudebních, tak sportovních a tanečních, a velké lákadlo je bublinová show. Moderátorem celé akce byl Roman Švehlík. Ten odpoledním programem provázel návštěvníky a informoval je o veškeré dění. Den dětí byl zábavným ukončením školního roku a přípravou na prázdniny. Líbí se mi tady hodně, nikdy jsem tu jako nebyla takto na ten Den dětí a líbí se mi tu hrozně. No, je to tady super. Co jsi vyzkoušela už? Už malování. Program si užili nejen malí návštěvníci, ale také rodiče. Cílem bylo zabavit děti, vylákat je od počítačů a nabídnout jim pestrý program, ve kterém si každý našel to své. Dnes to byla už poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.